co se tu děje? Školník to zase trochu prehnal s alkoholem. Trochu? Máš pravdu, bol ožratý jako svině. Hmm. A to sklo? Vypadlo z okna. A je v pohodě? Tak žije, ale či je v pohodě, nevím, lebo jsem mu musel hned dát výpověď. Tak múdro. Tak Tomáš mi pomohl pozametat všetko to sklo. Mal by si mu konečně odpustit. Aspoň já by som to teda rozhodně urobil. Ty chceš asi velmi chodit na ten box, čo? Hm. No dobré, tak dnes zájdeme za lohom. To vážně? Jasné. Ježiš, hoci super, dík. Ty blázon. Dík moc. No fajn. Akorát já budem muset teda zohnat nového školníka. You gotta make a decision.